A vy co to chcete, mamička? Budu tady bydlet, děvenko. No, když teď budu makat každý den do půlnoci v baru, no tak snad nebudu cestovat přes polovinu města, abych se mohla vyspat. Mamička, to mi robíte jako naschvál? Děvenko, můžu se vybalit, snad se nebudeme bavit u dveří. Tak nestačí, že si koupíte bar v tomto paneláku, ještě se mi tu chcete aj nastěhovat? Ne, děvenko, to je omyl. Já ten bar nekoupila sobě, ale nám. No a je to jenom na pár dní, než si najdu něco poblíž. Proč nejdete do hotela? No snad by si mě teď v noci nevyhnala do hotelu. Ale, no ještě nie je noc, mamička. Tak já ti klidně můžu pomoct s Tereskou, viď? No, když teď budeš pracovat do půlnoci na baru, tak já můžu Teresku hlídat. Já nebudem pracovat na baru, akože na to úplně zabudnite. Proč tu babička nemůže ostať? Lebo nemá kde spať. Ale neříkej mi, děvenko, že v takhle velikým kvartíru se nenajde jedna volná postel. Hore je dětská izba a spáňa. A tam nebudete spát so mnou v spání. Oh, děvenko, já se klidně vyspím i tady v obýváku. Můžeš spát v mé posteli. Já mám madrac. Ty máš madrac? Jasné. Keď tu mám kamošku, tak já spím na madraci. A teraz si moje kamoška ty. Moja. Můžem, mami?